Nazdar, zdravím všechny pipky a pipiňáky u novýho videa. Koukám, že jsem tady trenku trochu ve stínu, tak se tady na vás trošku přiblížím, trošku se tady na vás jako podívám, ukažte se mě. No, doufám, že se máte krásně, protože tohle se počasí, už jako to nejde jinak, takovýhle krásný počásko, sluníčko, panenko, Maria, to jsme chtěli, jaro, a už je fajn takový počasí. Už se jenom jako modlím, aby to zůstalo a bylo jenom lepší a lepší, jo? Takže modleme se všichni. No, já jsem vám slíbila, že vám dám zase takový jako bydlenkovský jako trošku vlog, ale moc mi to neštimuje teďka jakoby časově. Pak jsme se pustili do malování toho studia, do toho prostě ještě toho jakoby je vícero, klasika, to známe. No a teď nevím, co jsem chtěla říct, že klasicky, no, to jsem celá já, třeba se k tomu jako dostanu. Jo, teďka nevyjde video asi jakože klasicky v neděli, jak má jako vycházet, ale až nějak příští týden po Velikonocích, protože vlastně v pátek my se vydáváme na Moravu a jakoby za rodinou, Velikonoce, klasika. No a já jsem chtěla právě, že trošku tam pobyt díl, protože vždycky to tam bereme jako tak na otočku a tak jsem vždycky to jako nestíháme, vždycky ty, všechny ty rodiny stíháme tak jako prostě vždycky na oběd nebo tak, protože většinou vlastně trávíme čas u baluho mamky, tam vždycky třeba spíme, že, ze dvě noci a to. A tím, jak prostě tam jako nejsme furt, že, tak jsme vzácní, tak vždycky se tam volá s perou. No a děcka vždycky s náma chcou být z jedné strany a druhý děcka s náma chcou být z druhé strany, že a to. Takže jsem si říkala, že bych si to tam prodloužila. Balomina asi pojede domů, pojede dodělávat to studio. A tak to no, takže proto ten vlog potom teda vyjde jakoby až po Velikonocích a asi bych vám třeba natočila nějaký vlog z toho, z toho velikonočního víkendu. Teďka jsem akorát u Bauhausu, zrovna tady mám před sebou to XXX Lutz, ty vole, ty mají tak skunděný reklamy, já furt, když to vidím, tak si říkám XXXX, ta, ceny nízké, ta, bubli, XXX Lutz. Máš to tam v té hlavě? Já jo, strašný. No, takže ceny nízké, ta. No, otřes. Takže teďka jsem v Bauhausu, protože vlastně jsme se pustili, to jsem už tady říkala asi 10krát do malování toho studia. A ona vlastně jakoby to studio je oranžový, my ho přetíráme šedou. A tak se nám trošku jakoby zdálo, že ta oranžová tam jako prosvítá. Když to je jako vlhký, tak to tam trošičku vidět jde. Ale jak to zaschlo, tak nám to přijde jako dobrý. A ta šedá jako je moc hezká, moc se nám to líbí, jsme s tím jako mega spoko. Ale radši beru... Radši jsme se asi, že si vezmeme ještě jednu tu barvu pro sichr, že kdyby byla potřeba to vzít ještě druhou vrstvou a když to potřeba nebude, tak si tu barvu šedou necháme, protože vlastně chceme malovat chodu na šedou a možná si i ložnici, takže ta šedá se bude hodit, že bychom si ji třeba naředili s bílou a dali prostě tu chodbu jenom jako světle šedou. Takže teďka jsem tady u Bauhausu a doskočím jenom pro tu barvu, pak ještě valím do Alberta na nějaký nákup, nakoupit ještě nějaký drobnosti pro děcka, že, Velikonoce, takže, ale tím zpátky, protože má přijet technik na internet, prostě nám tam komatí už jako dlouho a tam je nějaký starý router už roky a byli jsme na nějakým jiným kanále, nebo co, já tomu nerozumím, prostě nám nejde internet a přijde pán a doufáme, že jak odejde, tak internet už prostě bude fungovat dobře, no, takže takže to teďka povícero, Baluminády doma, ten už se pustil do malování vlastně, jako byť včera jsme malovali strop a ten jsme nechali zaschnout a dneska budeme malovat boky a vlastně potom přijde nějaký něco jde okolo. Aha, pejsek jde okolo. No a vlastně přes ty Velikonoce potom Baluminát se pustí do tapetování, protože část bude vytapetovaná takovou jakoby imitací jakoby cihel a zbytek bude vymalovaný šedej, no, takže jakoby ta podcastová část bude taková jako cihelně budem a zbytek bude šedej, no, takže to teďka jakoby nás čeká. No, malování a tak toho studia, nebo jak to tam děláme, vyrábíme, jsem říkala, že bude naliv mor, takže to do videa dávat úplně nebudu, ale... No, náš reaktivní pejsek. No.
valím pro tu barvu, protože toho mám už jako už tak dost dneska. To jenom je někdo má. Dobrý den. Tam nějaký pán, že zdraví balubiráty, jako, ty vole, pipiminění jako tady taky je, ale pipiminění jsme tady taky, sakryš. Tak to bylo hezký, to je fajn, když se ty lidi k nám přihlásí. Když jsme tady právě byli minule pro ty barvy, tak nás tady taky potkal nějaký pán, že nás jako sleduje a že jako žena sleduje pipinění a že bude nešťastná, že zrovna tady nebyla. Tak se tady s náma fotil, bylo to strašně milý, takže když nás kdykoliv uvidíte, tak se hlašte, nám to dělá radost určitě. No a konec kecání tady už a jdeme prostě něco dělat, taky ne, jako. Tady dozor přibyl vybalování nákupu, že? A ona tam je i dobrotka nějaká pro bublinku, že? Je tam dobrotka? Myslíš, že tam něco najdem? Myslíš, že tam něco najdem? Jo. Myslíš, že to bude dobrý pro bublinku? Na žvejkání, to máš ráda, že? Takhle si okusovat. No. Tak co za to? Co za takovou dobrotku? Hovězí oháňka, co nám nabídneš? Co nám nabídneš? Ukaž nám něco. Něco nám ukaž. Abych dostala masit. Bříško ukáženo, teda, ty jsi hodňoučka. Tak dáme to, víš, jo, moja. Stačí ukázat bříško, že? A paníčka celá posrahauzovaná, že? A bublinka má všechno. Že? Jak málo stačí? Stačí jenom ukázat bříško. No to my víme. No, dám ti klid na to, žvejka. To jsou teda rána. Jako řeknu vám, že opravdu nejsem raní ptáče. Jako brzké raní vstávání není nic pro mě teda. No. Já jsem včera už ani nic netočila, protože jsem vlastně dojela z toho obchodu a vrhli jsme se. Ale to bylo víceméně jako vymalovaný, no, jenom jsme dodělávali drbky takový ty kolem stropu a vypínačů a takový a ještě prostě to znáte malování, že umíš světla, zásuvky a to, všechno to zpátky namontovat a tak. No, teď jsme se na tom tady zadřeli, ještě tady byl pán na internet, tak ten ještě nám tady zlepšil internety, tak snad už to bude lepší. No, dali jsme si dneska mazanec, ať aspoň máme trochu nádech těch Velikonoc, jsem kupovala včera v Albertu. Já to jako mi to nějak extra jako nějak neprožíváme, nikdy jsem ani mazanec nepekla, ani mě to neláká, takže jako aspoň takhle kupovaný Velikonoce trošku. No a my teďka jenom se nasnídáme a vlastně vyrážíme do Budějek pro vozejky na motorku, no a jedeme do Brna, z Brna do Prahy a z Prahy zpátky do Budějek. No, máme to dneska tak jako přes 600 km trip, no a vlastně Honzik se stěhoval a má ještě v Brně jakoby motorky a vlastně nemá auto, který by jako ten vozejk utahl asi, že? Takže to, takže nás poprosil, to je jako jasnačka, že? Takže bude dneska velet, ale nevím, jestli jako nebude trošku v autě chrupí chrupí, protože jako zatím je to neto, no. Helejte, slyším bublinu, že já potřebuji navigátora, už se netrefím ani do Budějic. No, uděláme si to hezký venku, jako začalo svítit sluníčko už, takže vždycky to je ten den veselější. No a slyším tam dobývat se bublinu ze zahrady na dveře, tak končím tady ten ranní vstup. A když tak si dáme něco z véletu, nějakou jenom vsuvku. No, tak jsme se vyprdelili, máme vozejk za sebou, vezeme a za chvilku už budeme, kde to budeme, v Humpolci? V Humpolci? A ty jsi Humpolec. Tak kousek od Humpolce. Humpolci, no, jo. Tak já, tak vždycky mě to, hej, prostě, tak jedeme do Humpolce a řeknu, že jsi Humpolec. Prostě, vždycky jsem viděla srandu. Za chvilku jsme v Humpolci, tam máme sraz s Honzišou, no Honzika nabereme a pojedeme společně teda do Brníska, tam naložíme ty motorky a pojedeme společně zase pak zpátky do Humpolce pro auto a pojedeme do té Prahy, no, takže dneska co jeden v autě,
Ale tak co už, no, pustíme si tady, jsme si pustili, ty vole, mi to tam bude to YouTube rozpoznávat. Pustíme si tady diskošku, no, klebetíme, tak prostě to utíká docela. Za chvilku, jak budeme s Honzy Show, tak budeme klebetit s Honzy Show. Tak to bude takový, prostě to uteče ten čas, ne? Co balumináte? Jak svině. Co bublišáku, no to je tady moje láska. To je moje láska, no půjdu dozadu za tebou, dozadu. Těšíš se? Těšíš se? Ona je strašně nešťastná, když tam za něj jdu, no. Svítí tady na mě sluníčko, ale je nádherně, úplně fakt je krásně, no. Dneska to je tak jakoby na prostě někde na výlet jako ven a nebýt v autě. Na koupačku. No na koupačku, no. Kde na Lipro? Kdo je? Naopak, to, tady, tu, jsme jasná zpráva. No, jsme v Brnisku. Jsme v Brnisku a tady jako úplně, hleďte. Honzíša, co ty tady prosím tě nacvičuješ s motorkama? Kradu. Motorka, jaký pincek, ne? Dobrý náhodou. Červený v 11 tisících. Ale no. Ten tacháč na těch 200, tak hodně optimistické. Tady ty dvě krásky teda nakládáme a vezeme do Prahy. Že, Honzišo? Já. No, Honzíša to je náš miláček, toho znáte určitě už z videí z Liv More. No, takže to jsme se zasekli, děcka, u Brna, jakože v koloně. Já jsem... No, fakt dlouho jsme jako stáli. Teď já opět čurání, že prostě ve šilený. No, ale dobrý, zvládli jsme to. No, takže teďka naložíme, nebo naložijou kluci, tady ty dvě motorečky, no a jeden do Prahy, no. Takže to je takovej dneska jako trip. Ale to super, že to je taková hezká zahrádka, jsme se tady aspoň trošku prošli s bublišákem, kdy rozkvetly krásně stromy, úplně to jaro, děcka, to sluníčko, pane bože. Už to potřebujeme k životu, to slunko. To je takovej úplně života budič. To je prostě zázrak, jako zázrak života, to slunko. Úplně na světě hned krásnějc, no, takže... No, takže to, takže to ještě počkám, než to naložijou a jdem. No, tak jsme se na to nakonec vyprdli, motorky jsme hodili do škarpy a ocitli jsme se teďka tady v Mohelnici u Šolečkova Bystra, já jsem se jenom trošku jako tady převlíkla. Nedělám si srandu, on je dneska už další den a my jsme akorát se na to dorazili na Moravu a já jsem už ani včera netočila, protože fakt jako to bylo náročný, docela mě toho plný kecky a vlastně z toho Brniska jsme akorát jenom přijeli do Prahy, kluci vyložili motorky a my jsme jeli domů a přijeli jsme domů, já nevím, kolik mohlo být třeba 10:30, takže jako sprcha, padli jsme za vlast, jako byli jsme ucaprtaní z té cesty. No a dneska ráno jsme vlastně jenom stali, já jsem se nějak pobalila, nachystali jsme vždycky vezem krámu a všeho. Takže jsme se pobalili a vyrazili jsme znova zase na Moravu sem a dojeli jsme akorát do Mohelnice, akorát, že já jsem chtěla totiž, jsem Balumína to trošku ukecala, protože vlastně my tady máme ty Šolečky. To jsou prostě nejlepší burgery, jako co jsem kdy jedla, hele, ať už jako ve světě nebo kdekoliv jako jsme, tak opravdu s čistým srdcem říkám, že vždycky vzpomínám na Šolky, že ten burger prostě nikdy se nepřekoná. Mám tady svůj burger, mám tady Ňuňu burger, takže kdybyste tady byli, tak ho můžete ochutnat, to je můj nejoblíbenější. No a vlastně od toho srpna, co jsme přijeli, tak s Šolečkama jsme se sice viděli, jakoby několikrát, ale nebyli jsme tady na hamburgeru, no, takže to je jako úplně od srpna, to je normálně úplně jako absence jak svíňa. Takže jsem dneska ukecala Balu a jeden trošku později už a jestli se nestavíme na burgera. Balu říkal, že jako zas budou, že klasika Morava, rodiny se prohýbají stoly, budou žranice, takže to jako nechce hrotit ještě s burgerem a já jsem říkala, že bych si dala, takže Baluminát odolává, je dobrý, ale já jsem teda neodolala a dala jsem si toho svýho Burg říká, no, takže akorát jsme tady, už se mi to tam chystá, hele, tady v Mohelnici, ulice, já nevím, jak se to tady jmenuje přesně, ulice, která to je, Šolečci. Dobrý den! Tady vás vždycky přivítá úsměv, že Jiří. Prvno nazdar, tady vás přivítá úsměv. S láskou dělaný burgery, co balumináte? No je to týrání, no, jako huba plná slin, co mám říkat, že? A tak si měla slin, no. Řekl jsem si prostě, že ne, že se hecnu. Je dobrý, no, vyprdnul se na mě. Hele, můj milovaný burger v nabídce sice není, ale dát si ho můžete, že jo, Jiří? Jasně. Že bys jim ho udělal. No, takže
se tady k nám, když budete v Mohelnici, tak tohle to místo nesmíte minout. A když se k nám přihlásíte, tak Jirka vám udělá tajný bod. Když budete do Mohelnice cíleně. No je fakt, že jsem jezdil jako cíleně z Olmika, že? Takže jako jezdil jsem cíleně, to si myslím, že je dobrá vizitka, no. Takže. A i pro můj burger jezdí. To je dobrý. No, takže to, takže teďka si hezky nadlámnu fofíka a jedeme rychlo už k mamce a tam už budeme nocovat a pak už vám řeknu, co se bude dál dít. No, hubo mám masno, ale pochutnala jsem si, děcka, tohle to jako, to fakt si dát radši jako jednou za čas takovýho burgera, než než prostě jíst takový ty klasiky, no, tak fakt úplně. Jako, tady člověk na svém místě. No a teďka už míříme za mamkou, co balu mi dáte? Je to tak. Je to tak, no, takže je to tak. Za chvilku jsme tam, tak tam se přivítáme. Dneska asi už, nevím, jestli nějaký vstupy asi už dělat nebudu, tak se zase uvidíme až zítra. The next day. Krásné, dobré ránko. Pipi světe. Ty vole, děcka. No, tak vás vítám, ještě celá oteklá z rána a já jsem šla akorát teďka s bublišákem na menší prochajdu, jdeme si chystat mazanec a čajík, takže to je vždycky jako all inclusive, když jsme u rodiny, že? To je jako, to je fajn, ta péče. No a dneska úplně jako prdel, že normálně tady kalima. Včera to nějak i hlásili, říkám, ježišmarja, dělej drama. Ale když se podívám na slunko, tak fakt je to úplně jak na Kanárech. Tak říkám, ne, kalimu už ne. Jako tohle to nás na Kanárech fakt jako obtěžovalo, to bylo prostě úplně hrozný. A ono nám to dorazí i do Česka, chápete to? No, děs běs, takže. Ale jako je fajn, hele, ty mám mikinku, takže jaro už jako. Doufám, že je definitivně už probuzeno a bude to jenom lepší. No a my se dneska chystáme na nějakou akci velikonoční do příkaz. Nebo tam někde je tam tím směrem, nevím přesně ani o co jde, ale kluci se budou vrtat v autě našem, budou měnit olej nebo co a co bych tam dělala, že? Tak pojedu s holkama se mrknout a nasát velikonoční atmosféru. Tam desí, co si, no. Tak vás vezmu sebou. Cestou toulavou. Lucin, kam nás vezeš? Na velikonoční tvoření. Na velikonoční tvoření jedeme. A kam to jedeme, ještě mě řekni. Já jsem teda myslela, že příkazy. A my jedeme teda nakonec kam? Nevím. Luci, Bílá Lhota? Bílá Lhota. No, máme tady nápovědu od řidičky. Tak Bílá Lhota jedeme. Tak jedeme něco vytvořit, podívat se na zvířátka, nebo co tam má být, že? Jehňátka. Jehňátka, takže. To, no, takže kluci jsou doma, ti tam makají, něco se tam furt tvoří a my si jedeme hezky jako na vandr, takže jdem nasát velikonoční jatmočku. Tak, trošku jsme si vystáli frontu, ale jsme tady, vystáli jsme si to a jdeme se podívat, projít si to tady a uvidíme, tak vám sem hodím nějaký jenom záběry, že Luciáši. Ano, máme papírek. Ukaž, jaký máš papírek. Nás povedeš, jo? Ano. Já bych nás nezavedla někam, ale do Ugandy, prosím tě. Kvačnu. Dobře se rozdobila, to je suprácká. Kam, počkej, nějaký jméno ještě? Kvočná. Emilka. Bětka. Bětka. No, tak vám představujeme kvočnu Bětku. Jo.
tady se vrtá v autě, chlapi, že? A my jsme si to tam tak udělali hezký, pěkně. V přírodě. Tam co vy tady holky vyvádíte? Co, Luciáši? Plevelíme. Já se tady starostová čučím a měla bych se od vás učit, no, mě to čeká u nás taky, no, takže jako... Přede na brigádu. No, to bys mohla, mohla bys mě spíš to jako naučit, než na brigošku, že jsi to všechno naučila. Tak, já se s váma pro dnešek rozloučím, vlogovat ještě budu dál, ale to už uvidíte u dalšího videa. My teďka akorát už si jdeme dát jenom kavčo a přijíždíme vlastně k tetě. No a tam si dáme taky jenom prostě chvilku posedíme a Baluminád už pojede domů a já vlastně u tety zůstávám, budu tam dvě noci a vlastně od tady tyhle z té tety, kterou jste taky viděli ve videu, ona vlastně má tu cukrárničku a to, tak od tady tyhle tety budu přejíždět k druhé tetě, k tetě, co se mnou byla na Kanárech, takže a tam budu jednu noc a vlastně potom pojedu už vlakem domů, no, takže mám to takový roztetkovaný všechno, moc se na ně těším. Takže se s váma loučím, mějte se krásně, užívejte si tohle úžasný počásko, protože to jako jsme chtěli, to už je jako úplně balada, tak si to užívejte a uvidíme se u dalšího videa. A nezapomeňte všechny pipky a pipiňáci, všech zemí, spojte se, čau!